Ahoj. Čau. Tak se nám představ. Já jsem Petr. Odkud jsi přijel, Petře, měl dlouhou cestu? Ani ne, z Říčan. Z Říčan, jo? U Prahy z Říčan. Jo. Už víš, co tě čeká dneska? Ne. Viděl jsi už nějaký videa? Ne. Jo? No. Prosím tě, mám na tebe nějaký základní otázky. Studuješ? Studuješ co? Studuju mediální studia na Metropolitní univerzitě v Praze. Mediální studia, takže v médiích se vyznáš. No. Nevyznáš. Víš, kam půjde tohle video? Na internet? Ne, to mám jenom pro sebe. To nikam nepůjde. Pěkně. Hele, prosím tě, důležitý otázky ohledně dneška. Za chvilku přijde Jarda. Tak myslím, že tady jsme to prosrali. Začíná první video podcast. Vidcast. Tak Petře, uveď to. Doteď jste všichni masivně poslouchali podcast Two Boys One sedět Recorder. vlevo nebo vpravo? Vlevo, já jsem levička. Vlevo, dobře. Doteď jste masivně všichni poslouchali podcast Two Boys One Recorder, ale nyní přichází jeho vizuální podoba, která bude ještě daleko lepší. Sedni si víc doleva, nejsem vidět teď. Nejseš. Chápeš? Ty říkají moc velký, Právě. podcasty. Jediný rozdíl bude v tom, že nás uvidíte, teda pokud se rozhodneme, že tenhle formát nás baví. Takhle, my jsme si řekli minule, že jsme hezký. A Jsme si naběhli trochu. byla by strašná škoda, kdybyste nás neviděli, protože my jsme fakt jako hodně hezký. S tím, vole. Já nechci ti tady zastříkat celý gauč. Každopádně, Myslíš? podcast bude úplně stejně jako vždycky, budeme mluvit o hovně, nějakou třeba hodinu nebo půl hodiny, nebo jak se vám bude chtít. Každopádně jsme taky slibovali, že budou nějaký kratší jako vlogový videa, který budou, až Krištof konečně odmaturuje. Zítra první. Po 5 letech, kdy už měl mít tu maturitu, tak konečně odmaturuje, bude konečně ukončí to vzdělání středoškolský a budou videa nějaký možná. Tak, Krištofe, vole, já zapnu recorder, protože vole nevěřím tvý kameře a jejímu zvuku. Dobře. To jsem udělal právě teď, takže to uvádím i tady. Já už se kurva posunu k té zdi. Chápeš, já jsem toho chtěl udělat takový koutek, jakože nebo si sednu tam já. Jestli ty nechceš sedět tam. Mám být u zdi, jako. Ano. Jo, takhle, no tak ty jsi mi neřekl. Aby tady mezi náma byla mezera, aby to nevypadalo tak moc teple. Takhle propadne. Nicméně, není to pravda, je to kampaň, jsou to keci, není to pravda. Co říkáš na papiše? Měli jsme vtipnou cestu s Petrem, byli jsme demonstrovat, že? Jo, byli jsme demonstrovat. Byli demonstrovat! Demonstraci. Antifa! Je to kampaň, což byla jedna z nejlepších demonstrací, na kterých jsem kdy byl, protože to byla jediná demonstrace, na kterých jsem kdy byl. Myslím si, že nejpodstatnější věc celé ty demonstrace je účast Jana Tuny. No, mělo to pár highlightů, pojďme si to rozebrat. Takhle, prvním highlightem bylo vystoupení Jardy Hudky. To bylo nejlepší. Jarda Hudka, co si budem, už je za Zenitem. On je jako, na kytaru hraje třeba pěkně a tak, ale ty texty jako nebyly nikdy jeho silná stránka. A počkej, vybavíme si ten refrén. Proč? A potom proto, dobrou noc. Takže... Nevím, každopádně Hudka tam rozjel 15-minutový nějaký polofreestyle takovej. Freestyle. Který byl fakt jako... Jaký tam byly rýmy třeba? DDT, EET. Ano, to byl tento rým jsem predikoval. No, Stříká někomu na pole DDT a já jsem říkal, EET, to se nabízí a hle, byl to EET. No, to byla moc dobrá písnička, co tam hrál, ale ne jako v pohodě, tak se zaukápla nostalgie byla, jako všichni známe ty záběry z 89. a tak jsme si zazvonili klíčem a v pohodě. No, Já jsem zvonil jedním klíčem, já ho tady nemám, ale já mám jenom jeden klíč prostě, takže to nedělá ten zvuk, takže jsem musel vždycky ke Krištofovým klíčům to přidat, aby to dělalo ten cinkavý zvuk. No ale jako nejlepší byl Tuna, že jo? Jan Tuna byl skvělej, protože mluvil o svých 4 dcerách a 2 vnučkách. Počkej, dcerách? 4 dětech, ne? No, 4 dětech a 2 vnučkách. No, ale neřek 4 dcerách, 4 dětech. 4 dětech. Neznámýho pohlaví. Což mě překvapilo, protože nevěděl jsem, že Tuna má 4 děti a 2 vnučky. Teď už to... to... tak 45, ne? Já nevím, kolik mu je, ale teď už to všichni vědí, kolik má dětí, protože to opakoval hodněkrát. On vlastně řekl, že celá ta revoluce, která se tady v Praze chystá, vlastně, že nejde vůbec o žádného Babiše, ale o jeho 6 rodinných mladších příslušníků, kteří
jako si žádají dobrou budoucnost. Hlavně ty vnučky dvouletý určitě jako hodně zajímá. Takže tam byl takový plamený proslov samozřejmě, který byl jako v pohodě, akorát ty děti tam hodně byly v tom rozhovoru. Jako mě dostal nejvíc ten týpek, byl tam pán, který byl z nějakého JZD, prostě nevím, z jižních Čech, který a to nebyl Rada, to byl někdo. No byl to nějaký pán, který ho neznám jménem, omlouvám se vám, pane. No a tenhle pán, tenhle pán měl, nebo respektive měl pole vedle Babiše. A popisoval tam vlastně to, co mu Babiš dělal, že na tom poli. A mluvil takovým hlasem toho typického svazáka těch 80. let, že nebyl úplně extrémně důvěryhodný, nevypadal úplně jako nevinný pán, který prostě je obětí tyranie Čoboláka, ale vlastně jakoby formu to pěknou mělo, nakonec byla hymna. Já ti do toho skočím. Oprášil jsem si slova. Svičnu téma, ti do toho skočím. Pavel Kočiš, největší fanoušek prezidenta České republiky Miloše Zemana, se kterým jsem já dělal rozhovor do školy. Teďka postuje na Facebook úryvky z toho rozhovoru, vlastně, což si určitě můžete přečíst, je to docela zábavný. A dokonce tady teďka postuje nějaký úryvek z nějakého rozhovoru pro jiný studentský časopis. Takže Pavel Kočiš je teďka vlastně můj docela dobrý kamarád, teďka mi jako píše asi ze všech lidí. Mě poslal žádost o přátelství, ale já jsem ji nemohl přijmout, protože on by na mojí zdi byl velmi brzo překvapen tím, že já vlastně nemám úplně podobný názory, jako jsem před ním tvrdil. On mi jako píše teďka asi nejvíc ze všech mých kamarádů, takže zdravím Pavla, jestli se koukám. Čau. Nicméně pokračujeme, ta demonstrace. Takže Jan Tuna, to bylo vyvrcholení pro mě takový toho večera, ale bylo tam ještě dalších spoustu skvělých věcí, jako třeba... Tomáš Klus zpíval svojí Pánu Bohu do oken. Což já jsem osobně někde četl, že už to nikdy nebude zpívat, takže ty vole... Ale ono občas na to přijde prostě, občas na to lidi přijde. Jako blbě pochopil, říkal. No, asi možná jo. No každopádně vtipný bylo reakce Babiše. Jak se jmenuje ta, co hraje v té Ordinace nebo ulici? Bára Štěpánová tam byla. Manželka Ondřeje Nefová Štěpánová. Babeta z Ordinace. Tam křičela taky plameně, což byla taková variace křičící na ty videa pamfletový. To bylo taky dobrý, to jsem taky jako si zatleskal. A kdo tam byl? Jakub Čech, jsem velký fanoušek Jakuba Čecha. Jakub Čech a Dan Přibáni. Ten Přibáni, to je ten s tím trabantem, co tam mluvil do systému. Mě akorát překvapilo, jako dostala mě reakce Babiše, který řekl, že tam nebylo moc lidí, že to bylo vlastně tolik mívá lajků na svých fotkách, což jako je pravda teda. Za prvé. Bylo nás tam 20 000 údajně teda. Policejní jako... odhady na místě říkali 20 až 30 000, já bych se blížil spíš k tomu 20 000. Ale viděl jsem spoustu vtipných postů, jak už jsem říkal, tak jsem na Facebooku v Lumpen kavárně a tam jedna paní sdílela fotku právě z nějaký jakoby prozemanovský stránky, kde paní psala, že tam bylo jenom 16 lidí, ale že Česká televize to záměrně brala z úhlu, aby to vypadalo, že tam je víc lidí, než tam ve skutečnosti bylo, a byly to záběry z otevření KFC na Václavském náměstí. To mě pobavilo. Bylo tam dost lidí, my jsme tam byli, bylo tam jako hodně lidí, bylo to... Jenom jsem projít přesně Václav, bylo to jako cool. Bylo to příjemný, no. Teďka má být další ve středu, ne? Jo, a to já nemůžu, já už teď mám zase do Azimák, pardon. Já tam asi půjdu a dám si tam párek. A ještě tam musím vlastně, ten moderátor nám dal příkaz, že musíme přivízt minimálně jednoho nového člověka, aby jsme se jako to vynásobili, že ano, to říká ten moderátor byl mimochodem jako docela dobrý, mi přišel sympatický, neznám jeho jméno, pardon. Lepší bylo, kdyby to byl Mareš, no. Což mě přivádí k tomu, že včera vůbec všichni strašně hrotili mámy. Já jsem viděl Instagramy všech českých raperů i slovenských. Rest, Separ, Mike Spirit, všichni tam prostě máma. A já jsem taky koupil mámě kytku. Koupil jsi mámě kytku? Já jsem líbil ten track vlastně, on měl takový hezký. Koupil jsi mámě kytku včera? Ne, já jsem vůbec nevěděl, že... No, to je přesně vníš. Já tohle fakt nejedu a já nejedu žádný tyhle svátky. A tenhle ten jede, tenhle ten se jezdí, tenhle ten svátek. Pravidelně každý rok se jezdí. Já nejezdím ani Vánoce, já fakt nejezdím nic. Můžu se napít tý kole? Můžeš se napít tý kole. Já jsem dlouho nepil kolu bez cukru. S aspartanem, nebo jak se to jmenuje, to sladidlo. Já nevím, oni jinou neměli bohužel v Žabce, protože ona byla ve slevě, ta normální, a tady tohle tu měli jako jedinou, no. No, chutná to na špíču. Je lepší, když máš v tohle velký load prostě cukru, prostě co nejvíc cukru jde, to mám rád. Dobře. Hele, ty maturuješ.
Já se nechci furt bavit o té maturitě. Ne furt, ale tak jako dlouho jsme se kolem toho chodili. No dlouho jsme dlouho chodili, no ano, už to mohlo být. Tady máme možnost vidět jako v přímém přenosu, jak vypadá člověk den, 2, 3 předtím prostě. Jak den se cítí. vlastně, no teď tam mám angličtinu a tak tu zase... A jak se cítí, nemluv o nějakých technikálích, ale o tom, jak se cítíš. No, hodně na píču. Je to tlak? No, protože já jsem do toho čtvrťáku nastupoval s tím, jakože dobrý, tak první příprava bude před Vánocema, dobře, tak po Novém roce, dobře, tak v vojarňákách, dobře, tak někde v průběhu dubna, až najednou byl svaťák a byla půlka svaťáků a byl skoro celý svaťák a já jsem vlastně celou dobu skoro moc nic jako nedělal, což mě jakoby přivádí k myšlence, že ta prokrastinace u mě možná už je v nějakém pokročilejším stádiu, ale já to zvládnu, protože si věřím a protože jsem viděl motivační video jedné frajerky na YouTube, ne, vlastně naše kolegyně youtuberka. A tady tahleta youtuberka říkala, že maturita je úplně v pohodě, ale potřeba je dodržet vlastně jedno pravidlo. A to je, když si taháš z toho klobouku nebo z toho sáčku, tak musíš od srdce, takže levou rukou, a mít v hlavě přesně jednu otázku, kterou si chceš vytáhnout. To se říká law of attraction, vole, law of attraction. A právě proto ona řekla, a já jsem si ji vytáhla. A moje kamarádka, když jsem to řekla, si ji taky vytáhla. A její kamarádka, no co, ta taky. Ale pak jedna kamarádka ne. A já si říkám, aha, tak teď jsi vlastně úplně posledala celý to video, protože jsi řekla, že jedna kamarádka, když to poradila, to podělala. Jenomže ona udělala chybu, ona myslela na 3 otázky. Ona myslela jako, že 12, 15, 18, to bych jako zvládla, to nesmíš, musíš být jednu. A stejně to ale budeš dělat takhle určitě, vole. Já to zkusím, no, já jsem si to říkal, hned jsem toho videa, já jsem se tomu jako vysmál, ale zkusím to, protože jako zoufalí lidé spoléhají na, jako by prostě zoufalé, dělají zoufalé činy. Já jsem jednou strašně myslel, asi týden na to, že potřebuji prostě najít litr na zemi a fakt jsem ho našel. To ne, to se ti nestalo. Stalo? Kamo to se mi stalo? Ne. Minulý léto, v červenci. Fakt jsem celý týden myslel na to, že chci prostě najít 1000 a byly to teda 2 5 kg a našel jsem je. Smotaný gumičkou. Jo? Pustej Kájinka. Ano, Kájinek je téma, který tady určitě musí zaznít, protože my se s Jirkou známe. Ty jsi s ním vlastně pracoval. Já jsem seděl. já jsem s ním seděl na Mírově. Takhle, jestli jste viděli film s Gerardem Depardieu o... Co? Počkej, to je... Co? Co to je? Hrabě Monte Cristo. Tak vlastně Hrabě Monte Cristo uprchne z té pevnosti If, protože ten dědek, co tam je s ním v té celé, mu vlastně předá to svoje celoživotní dílo vyhrabání ty cesty. A takhle se dostal z Kajínek ven, protože Petr mu vlastně dal svůj tip, jak se dostat ven, to vlastně byla Petrova práce. Ale to se pochvál, to je potřeba říct. Já jsem byl před ním na celé, kam ho dali potom a já jsem tam pilníkem piloval tu mříž prostě, už jsem to měl skoro hotový a pak nás vyšli a říkám, tyhle Jirko, jako jde to, jo, už to mám skoro hotový, uteč. A on utek, no mě pak pustili, protože jsem... Jenom technická, je tady pan Hodvárka? Jo, dobrý, jo, no, super. To mě taky napadlo, že příště, nebo ne, příště asi ještě ne. Hubka. Příště, je pan Hubka? Příště ještě asi ne, ale jednou to dovedeme do toho stádia, že tohle budeme dělat naživo v Labuti, v Čečanech. Příště. To je hodně přepádelství. Jako příště, ale ne příští týden, příště. Příští rok. Ne, jako tady v Říčanech je spousta kulturních pěkných prostorů, kde by se to dalo dělat. No, na Fialce by to taky šlo a šlo by to vlastně i tady dělat. Tady by se dali takhle židle. Což tady jsou vlastně už. No, víc židlí. Tak že vždycky dáme... Ty botě stačí, brácho, zatím. Ne, takhle, opravdu, tohle bude jako live někdy. Je potřeba říct, že už máme zájemce o to mluvit s náma na podcastu. Petře, ty máš nějakou zájemkyni, si říkal. Dokonce dvě holky. Taky pozdrav, ani budou mít radost, že si je pozdravil skrz video. Čau. A dvě holky a jeden člověk mi řekli, že by tady s náma rádi si povídali, ale jako sorry, ale málo fejmu, jo. My potřebujeme nějaký slavný. Pokud se znáte třeba fakt jako s Liborem Boučkem. Nebo s Berem Kristovou. No, ano, ideálně, jo. Počkej, budeme si zvát ty lidi do toho, až to budeme dělat jako před lidmi? Jako, nebo to budeme jenom my dva vždycky, vole. Nebo jsem pozval vždycky nějakýho třetí. To bude, vole, Genzer se Suchánkem, to bude na píču úplně, vole. Tam pozvem nějakýho člověka jako hosta. Jako TGM? Ne, jako, myslíš jako Genzer, jako Mr. GS? No, jo. Bylo hrozný, že jo. Když budeme dělat takhle dva prostě pořád a pozveme se tam vždycky nějakýho kripla, tak to prostě bude jak Mr. GS, ale to bylo hrozný úplně.
Ale zase jako já jsem vtipnější než Suchánek, že jo. Jsi šel pryč. Co jsi šel podívat, jestli jsem vidět? Já jsem se šel podívat, jak to vypadá a vypadá to strašně dobře. No, myslím, že spíš strašně. No, takže určitě to chceme posunout nahoru a dělat z toho vlastně late night show, jako má Honza Kraus. Jo. Máš rád Honzu Krause? No tak Kraus slábne. Tak Kraus slábne už 10 let. Ale teď. Já bych chtěl Honzu Krausovi, jestli někdo se na to dívá, kdo mu dělá ty hosty a produkce. To jsme dělali my přece, ne? My jsme... To necháme tohle to nesmí, fakt ještě ne. To ne. No, já se dám. Ne, já jsem chtěl říct, že bych rád, abyste mě pozvali někdo do show na Krause. Jako já na to čekám už dlouho. A taky já furt mi nikdo nezavolal. Já už jsem čekal i na uvolnění, to si prosím. Já jsem chtěl být v banánových rybičkách vždycky. Banánové rybičky, já přišel na to, proč se to jmenuje banánové rybičky. Proč? Protože banánové rybičky je knížka, nebo je to, a teďka ty vole, já z toho maturuju, je to jeden z těch autorů, který ho mám, napsal knížku, banánové rybičky, kde je v názvu mimo jiné slovo banánové rybičky, něco s banánovými rybičkami nebo podobně. A teďka ty vole, který to ale byl... Chceš píče, co? Který to, tak tam ta maturitní otázka není, jako ředíte nám banánové rybičky. A když zadám banánové rybičky, tak tam určitě vole vyjede, vole, tak ale napiš spisovatel, že jo? Počkej. Napiš banánové rybičky spisovatel. Může se uklidnit. Mluv zatím, co tady vole Google. Petr googluje toho autora, kterýho jsem já viděl, že to prostě banánové rybičky si nevymyslela. Salinger, no jasně, kdo chytá v žitě. To tam právě mám, to jsem četl, ale to je dobrý. Já to tady někde, já bych chtěl ukázat, že jsem jako sečtěl, že tu kniha se mi neválí nikde, ale nechce se mi vstávat. Ne, tady je strašně moc knih všude, ale ještě to jsou to Bible. Tady je asi 18 Biblí, tamhle je Bible, tamhle taky. Tamhle je kralická Bible a tamhle je kralický sněžník. Originál. Ano, kralický sněžník. Co budeš dělat, až odmaturuješ přes léto, Krištofe? Takhle. Tohle je vlastně jakoby beta verze, kterou možná vypustíme, možná ne, protože my teďka, jak tady sedíme, ještě nevíme, jak to vypadá, jo? Ale pokud to bude v pohodě, tak to vypustíme ven. Budeme to muset vypustit, protože ten rekorder jsem stejně na ní sednul, takže ho vypínám, protože úplně nahrává jako na píčku, vole, takže tady není. Takže je to alfa verze. No a každopádně, teďka pouštíš nás dvakrát, jako tak, jo. Double time. No, každopádně se chci věnovat tady tomu, to znamená, že chci naskelit nějaký prostě střihání, naskelit nějaký vkladání hudby. Teď to budeme úplně youtubeři, takže my se strašně chcem proslavit, protože třeba zítra je, nebo dneska, zítra, Fokus Václava Moravce, kdy to běží? Ten jeho pohled na 24. A on si tam třeba teďka pozval k nějakému společenskému tématu Kovyho. Kovy je youtuber, já znám 2 youtubery, 3 youtubery znám Terry Blitzen, znám, ta bydlí tady, bydlela kousíček, znám Vláďu, ten je vtipný, Vláďo Čus, zdravím tě, kolego, a Kovy, který dělá i politiku. Ale, co je potřeba říct, je, že Nobody Listen má novou holku. To není potřeba říct, Nobody Listen chodí s Terry Blitzen, tak to jsem jenom... Kecá. Jo. Už týden, nebo jsou na Instagramu fotky, prostě Nobody Listen. Kdo neví, kdo je Nobody Listen, to je... Takový Nobody Listen, počkej, tak to ne, Nobody. Správný týpek, ty vole, takový jakože music, vole, v pohodě, jedu si bomby. Nobody a DR, Václav Rouček, to jsou interpreti, kteří jsem já objevil nedávno, teda. Music, vole, na úrovni, prostě dobrou hudbu a pak prostě... No a teďka byla na jeho koncertě i Terry a on tam a zrovna tam... Fuck everybody else a ona se to tam točila. Já znám Aleše Bejra, to je podle mě jakoby jediný stěžejní youtuber, který je potřeba znát a potom... A největší fanoušek prezidenta. Ten mluvil taky na té demonstraci vlastně, ten Plešon. Jo, tohle. Ten učitel bývalý, ale toho jsem znal až z té demonstrace. No, já věděl, že to je předtím, ale... Někdo mi řekl, že no, to by se mi líbilo. Moje přítelkyně, ahoj Terry, ona mi chce koupit něco k narozeninám a právě mi posílá tip, který mi chce evidentně koupit. Je to hnusnej snapback, červený Red Wings, Detroit Red Wings. Já totiž nosím hokejový snapbacks, třeba tady tenhle ten. Což je věc, která je třeba 5 let pozadu, ale... San Jose Sharks, což je můj oblíbený tým. Teďka jsou jen bílý ponožky teplý. Ne, jen je teďka chodit bosy.
Ne, jim jsou ponožky, kurva, do píč, tak mi neodporuj, vole. Při každý věci, co řeknu, vole, řeknu, že jsou jim ponožky, vole, drž hubu. Takhle, je možný, že při těch videích se budeme i víc hádat, jo, protože samozřejmě teďka se tady předháníme o to, takhle. Druhá věc, a to jsem ti ještě neřekl, to jsem chtěl udělat je, že až to budeme dělat líp, takže příště, tak to bude i třeba jako live na Facebooku a lidi bude vlastně jakoby v battlu, budeme v battlu a ty lidi na konci napíšou, jo, Petr byl lepší. Nebo jo, Petr byl horší. A nemáš víc kamarádů na Facebooku, že jsi to předpojatý. Ale to je právě nevýhoda, protože ty vůči mě budou velmi ironičtí, že jo, a naopak mě budou za to ještě dávat sudovku, že jo. No, mimochodem jsme na fotkách z těch demonstrací, jestli jsi viděl na aktuálně.cz, na aktuálně.cz je naše. Respektive jakoby, že ty tam seš, no ne, já tam mám díky ty kšiltovce, jak má tady ten modrý proužek, tak jsem tam jako jasně vidět a ty jsi vedle mě někde. A mě to jako dost sere, protože nikdo z aktuálně.cz mi nenapsal, jestli mi to nevadí. Jo, že oni tam dali fotku a nikdo tam jsme dneska měli přednášku ve škole. Co? O tom, že když... O tom, že ty média sbírají jako archivní fotky, že chodí ty fotografy na různý ty akce spíčený, fotí tam ty lidi, pak si to zakládají do archivu a potom třeba napíšou článek vole, o antikoncepci a jednou tam nějakou random fotku nějaký holky, prostě, která byla před 5 lety někde, vole, v minisukni a prostě je to, vole. Ale já jsem chtěl říct jinou věc, já jsem chtěl říct, že kdyby někdo šel na tu demonstraci, co má být ve středu, na který já budu, a viděli byste mě tam a poznali byste mě, tak můžete přijít a dát mi třeba kilo. To záleží na tom, jestli to video bude vydaný před tou středou, ale mělo by být. Možná, že i dneska to stihneme. A to nebudeš nějak ani stříhat, ne? To já si myslím, že... a hodíš to. A to bude podle mě jako hodně dlouho se bude uploadovat. Ano, bude to mít větší. Mega dlouho. Mně se líbí, že ty jsi po té půlhoďce zhruba tak jako víc přitulil. Promiň, brácho. Já jsem takový družnej kluk. Prosím tě, co říkáš na Zemanovy vtipy s Putinem o novinářích? Bylo hrozně zvláštní, protože on když to řekl, že potřeba vyklidovat ty novináře, jak Putin vypadal tak jakože v rozpadcích. No, jako. Protože Putin protože on to dělá, že zpátky zlikvidoval dalších 6, že jo? Že Putin v tu chvíli nevěděl, ty vole, jestli ho trolí Zeman, ty vole, jestli ho má jako zastřelit, ty vole, nebo ne. Bylo to jako vtipný. No, on je problém v tom, že jako takhle, já si nemyslím, že Zeman, no takhle, Zeman by je možná jako fakt jako začal likvidovat některý, ale před člověkem, který, mimochodem sleduješ nějak situaci toho Navalnýho, Alexej Navalný, což je jakoby ruský opoziční předák, který před měsícem a půl mu někdo chrstnul prostě kyselinu do ksichtu. To vím, ale co se s tím jako děje dál? No ne, že mi přijde, že když víš tady tyhle ty věci jako Politkovská a další novináři, kteří prostě v Rusku záhadným způsobem prostě chcípli. Znamený kosti, vole, jedy. Tak mi přijde nevhodný na to jako vtipkovat před takovým člověkem. On je mimo, on to neví ani podle mě, on je prostě píči, ale on už neví, co říká. On si myslí, že se líbilo to, jak vystoupil z toho letadla. Jako, je. Ale on má tu polyneuropatii, to není prdel, ty vole, on ani nemusel být ožralý, takhle prostě byl, chodíš, to prostě takhle chodíš, vole. On necítí nohy, vole, od kolenou dolů, vole, to je na píču. Myslíš, že cítí ptáka? No, i kdyby jo, tak asi... Takhle, já mám obrovskou otázku, kterou, kdybyš mi někdo odpoví, a já bych potřeboval vědět nějaký detaily ze sexuálního života Jiřího Ovčáčka. Mě by to fakt strašně zajímalo. No třeba. A jestli měl, tak najít tu holku a hnedka příští den tady už s ní udělat podcast a zeptat se jí prostě, co bylo. OK, kdyby někdo věděl, kdo je bývalá. Takhle, pokud jste někdo spal s Ovčáčkem, tak nám to hned napište, jo? Bude to anonymní, my vám vyčtverečkujeme obličej, nebo kdybyste znali někoho, kdo spal s Ovčáčkem. A nebo třeba jenom spolu chodili. Nebo s ovcí to. To znám spoustu lidí, vole, takových. Mydlili mi barák. Jo, tak dobře. Mě láta z ruku vypadly, já nevím, no a on tam prcal ty barada, je to pravda, anebo ne? Prcal ty barada, no, když říkal, je to možné. No, vidět mohl. Výborný video na Slovensku, prcali mi barada. Hele, znáš někoho, kdo je zoofilní? Neznám nikoho, kdo je zoofilní. Jestli ten se na to dělá někdo zoofilní, jak se nám pozvěte, mě by zajímalo nějaký fakt otevřený zoofil, kdo o tom otevřeně mluví, tak toho bychom taky rádi pozvali do podcastu. Výměnou nabízíme nějakého otevřeného psa, nebo jak otevřený. Jak chceš otevřít psa? Blbý je, že teď se to nedá střihnout, že? Protože když řeknu blbej vtip, víš, takže se to jako nedá katnout. Ne, to je právě dobrý, na tom se připravím na to, až to bude mě hrozně live, tyhle věci. Nicméně, když jsme mluvili o tom Zemanovi,
jako jestli cítí vlastně svůj penis. Tak jsem chtěl říct, že by mu to asi k ničemu nebylo, ačkoliv nedávno byla zpráva venku, jak Kim Jong-un v Severní Koreji si vydržuje celou jako jednotku vojenskou holek, který jakoby s ním spějí, takový harém. Třeba jestli Zeman nemá fakt po tajmu něco jako podobného, jestli mu ovčářek nezařizuje prostě... Jako také, v době Forejta něco mohl mít. Forejt tady měl dobrý kontakty na tyhle ty věci, on dokázal, Indra dokázal sehnat zvláštní věci, ale... Kde je teďka Indra? Podle mě je ve Vatikánu. On tam fakt poslal? Ne, že jo, teď se ho vyslal, že jo, potopil ho. No, já jsem si říkal, že ho tam třeba stejně poslal, tak mu nic nejde, vole. Nic, no, takže... O čem jsem to mluvil? Jo, že třeba Zeman má fakt jako třeba tajnou jednotku, prostě konkubín na hradě, ty vole. To musí být dream job, ty vole. Já si myslím, že ovčáček si ho je tady nějaká, spí. Je nějaká holka, který Zeman přijde přitažlivý? Ne, vidíš, žádná odezva, nic. Napište mi někdo, jestli vám přijde Zeman přitažlivý. Já nevím, vole, tak asi, vole, s někým spál a tak, tak asi někomu připadal přitažlivý, nebo já nevím, vole. Cože? Musíš mluvit víc nahlas, protože... Já jsem přišel do šepotu, aby to nebylo slyšet právě. Jo, takhle, ty jsi mi tady vlastně navrhl. No. Petře, prosím tě, ty jsi strašně chtěl mluvit, minule říkal jsi mi, že se tě mám nenápadně zeptat na to Finsko. Jaký Finsko? No, chtěl jsem mluvit o tom Finsku přece, o tom výletu. Jo, tenhle vtip rozjedeme. Ne, nejdřív řekni, jak jste byli v Bulharsku v létě. Ne, já právě chci nejdřív, abys mluvil o tom Finsku. Já jsem už mluvil o Kypru. Dobře. Tak já řeknu příhodu, kterou jsem teda chtěl říct, hodně dlouho z Finska. Je to tak, že jsem minulý léto jsem chtěl jít na dovolenou a jelikož jako nemám žádný kamarády, rodina se mnou nebaví, tak jsem prostě... Tak jsem prostě chtěl jet někam na dovolenou a musel jsem jet sám a říkal jsem si, že navštívím nějakou netradiční zemi, že všichni v létě jezdí prostě k moři, jezdí vole, do Chorvatska, vole, středozemní, to moře, vole, nějaký píčení, Karibiky, mrt. Takže já si dám vole nějakou jako challenge, takže jsem si koupil prostě letenku do Helsinek a odletěl jsem tam s jedním přestupem v Estonsku. Jsem letěl sám úplně? Jsem letěl sám do Finska. Tobě nevadí lítání? Já nenávidím lítání, ale to bylo součást právě té výzvy. A co děláš? Co děláš, když já taky nenávidím lítání, ale... Teďka to vole katnem, nebo nekatnem, ale já do toho vstoupím. Mám speciální návod pro všechny lidi, kteří se bojí nebo nenávidí lítání, ať už z jakýkoliv důvodu se bojí smrti, nebo ať nenávidí ten pocit toho, když to stoupá, což... No tak povídej o tom, jak to řešíš, když se bojíš lítat. Ďábelský střih se stal proto, že se nám vysrala, no, to není kamera, spíš takový foťáček, z nějakého důvodu, nevím. Takže vlastně původní plán poděkovat společnosti Canon padá, protože to posrala. Každopádně mluvil jsi o tom, že se bojíš lítat a řešíš to nějakým svým záhadným způsobem, tak pověz. Jde o to, že musíte si vzít nějaký... Počkej, jak jsme teď prcali, vole, tak jsem si nechal poklopit, aby to neviděl nikdo. Nějaký benzodiazepin, random, benzín. Xanax, nebo neuro, dormicum, výborná věc. To sežerete Zoloft. Třeba 3 takovýhle prášky, pak se dáte vodku, trochu vodky, třeba půl litru, nemoc. A pak je vám to úplně jedno, to letadlo. Až do přistání. Kdy to piješ? Počkej, jakoby na letišním baru? Jak to má takový nástup? Vezmeš si placatku, do té dáš vodku, vezmeš si ty prášky, to musíš nějak sfalšovat recept, nebo to o nějakém musíš ještě před odbavením, že jo? Když placatku nemůžeš si vzít do kabiny. Ne, to je, když jsem furt v hale ještě. Jo. A papnu to, zapiju to, vypiju to na ex, placatku zahodím někam do prdele a normálně máš 2 hodiny do startu, když se odbavuješ. No, to je ideální. To nastoupí až budeš v píči prostě celou dobu, vole, potom se nastoupíš třeba do letadla, když letí do Jemenu, že jo, prostě jako místo toho. Když to se vlastně nestane, protože tě nepustí, když nemáš letenku. Tak je dobrý, když tam máš, když tam máš třeba ještě někoho, kdo tě nějak usadí nebo to, ale... Je to výhoda oproti autobusu, že do letadla vlastně se nedá přeletět na destinaci, kam jedeš. A nebo si můžeš propašovat ty prášky, to není problém, přímo do letadla, je mít v kapse nebo něco. Tam je jakoby dát před startem a tam většinou v letadle jsou nějaký chlasty, že jo, si můžeš objednat, takže si prostě dáš panáka nějaký jejich mrtky, třeba. Jako říká se, že si máš vzít jeden prášek, já si jich dávám 10, protože... To tam nebylo? Ne, nebylo. Jirka Paroubek.
No, to jsem ti chtěl říct, pustit ti vole nový video. Než se to vysralo, ta kamera, tak my jsme jeli chvíli na prázdno a mluvili jsme o videích Jiřího Paroubka. Playtvák.cz, výborná věc a co můžu rozhodně doporučit je pustit to rodičům. Já jim to včera pustil a byli z toho úplně v píči. A oni jsou nějaký, já jsem dělal jenom to první, z čehož už jsem jsou další, no samozřejmě Jirka jede. Další, a to já jsem nevěděl, to jsem nevěděl. Jirka jede, vole, velký bomby. A já si musím zpřístupnit ten hotspot. Protože já vám to vysvětlím, já tady mám Wi-Fi, která je fakt super, akorát nikdo neví heslo na tu Wi-Fi. A určitě nějaký způsob, jak se dá zjistit, ale já jsem na tohle prostě moc línej, takže já jsem tady připojený furt, ale jiný lidi nemůžou. Sorry, more. Sorry jako. Stane. Ten Miley, proč máš Miley Cyrus na... Mně se líbí ta fotka, jak dělá prostě. A líbí se ti ta holka? Mně se Miley líbí. Mně se líbila předtím i teď. A v tom nějaký rozdíl? No tak... předtím a teď. No tak ona předtím byla taková ta Hannah Montana, dlouhý vlasy, hodná holka, a teďka je z ní spíš jako kurva, ale... No. Je fajnová. Kurvy jsou v pohodě. Jo, a proč třeba teďka se mi to k té Wi-Fi nechce připojit? Nevím, tak mi popiš, Zatím řekni, co bylo v tom prvním videu Jirky Paroubka, čím byl zajímavý. Jo, no, Jirka Paroubek natočil takový video o tom vlastně, jak zůstat zdravý až na věky a nikdy nezemřít. A mluví tam o nějakých speciálních čínských cvicích, který to mají jako zařídit. A jsou tam jako hodně dobré věci, třeba typu jako 36krát cvaknout zuby, což je jako rada, která je přinejmenším zvláštní, no. A co tam ještě bylo v tom? Tam dělal přece takový ty polikání na prázdno. Polikání na prázdno. Který se má dělat 3krát, ale on to dělá 10krát, protože mu to přijde lepší. Mu to tak prostě přijde Já nevím, no, co tohle za poruchu, jestli se úplně jako, nevím, jestli už to je. Zbláznil úplně, ale je to zvláštní. Tak, Krištof iPhone připojen. More. A my se můžeme vrhnout. Není to pravda, jsou to keci, je to kampaň na mě. Ty máš oken otevřených, ty pičo. Ty vole. Maturita, víš? Cvičíme Jiřím Paroubkem. No, všechno jsou to maturitní, vole, srajdy. Tak, klikneme na stránku pořadu. Tak. Máme tady, a tohle je to moje video. Není čas udělat si radost. Výhodná úroková sazba a pojištění v ceně ČSOB a Půjčka. Terezo. Tak. Takže vy to budete mít jako audio zážitek. V minulém díle jste viděli. Polikání nádechy. Představte si vy, co se díváte teďka na tenhle vidcast, že jste nevědomí. A nemůžete něco vidět. A jenom to můžete slyšet. Poslouchejte, já vám budu k tomu dělat komentář, jako o ty nevědomí, jak se dělává. V minulém díle jste viděli, jak Jirka Paroubek dělá zvláštní pohyby. Jingle cvičení, které by se mělo cvičit s ohledem na světové strany, tak já to tak úplně důsledně neberu, protože nevím tak úplně, kde je sever, kde je tady. Ale pozor, v tom videu říká, že by se mělo dbát na ty světové strany, ale vlastně Jirka Paroubek neví, kde ty světové strany jsou. Pojď to dělat po něm, ať to ty lidi vidí, jak se to dělá. Tak to dělej ty, já budu... Okay, tak. Že tady takovýto cvik. Jirko, ty vole. Tak a teď se takhle otočím na patě a už jsem zase na další světové straně. To bude stejný shit. Tady chvíli vydržím v tomhletom postoji a pak udělám takto. No nevím, no. Myslíš, že to točí sám, nebo že tam má tam kolem lidi, jako který mu říkají, co má dělat? To určitě jako tam s ním někdo je, vole. Prostě Jirka Paroubek rozhodně to fakt jako stojí za to. To je fakt zvláštní člověk, ty vole. Ten vedl celou zemi, když Ale já si myslím, že on se ještě vrátí, kámo, protože vole, co se nám takovýhle tahou chybí prostě, no. Že... Nemůže vrátit po tom, co cvaká zubama na plentváku, vole. Co říkáš na Macrona? Já nevím, já po něm vím akorát to, že má o 25 let nebo kolik starší ženu. No ne, ale už je to, v minulém podcastu jsme říkali, že kandiduje, teďka už víme, že je prezident. No, tak je prezident, co má 25 let starší ženu, I don't go. To je jediný, co mě na tom zaujalo, jo? To je jediný, co jako je politice známý. Hit ze světa, aktuálně CZ, a tady hit sociálních sítí. Putin si krátil čekání na Xi Jinpinga
hrou na klavír. Prostě Vláďa Putinů hraje. Putin umí hrát na klavír. To umí všechno. Evidentně Vláďa Putin prostě tak umí jezdit na koni. Umí hrát plavat, hokej. zabít medvěda holou rukou. Hrát hokej. Hokej. Většinou vyhraje třeba 31-5, z toho on dá 26 gólů a nakonec přihraje. A je to ještě proti nějakým profíkům bývalým, ne? Nebo co vole, vždycky. Ale už jste dobrý, ty vole, není to prdele, ty vole. Já bych hrozně chtěl vidět vole nějakou prostě show, kde by byl Kim Jong-un a Putin a ještě někdo, kdo třeba. Kdyby měli spolu podcast. Raúl Castro, no, třeba tyhle tři. Prostě nějaký diktátoři různý. To by bylo hrozná prdel. To je falešný jako god. On je rozladěný ten klavír. Předve. To zní úplně Vláďa Putin hraje na klavíře. Kamoži, to je úplně geniální. No ale prostě všichni. Počkej. Takže Vláďa Putin hrající na klavír, no. To je věc, která je jako Rozladěný Vladimír Putin. Vladimír Putin rozladěný a vypuštěný. Mluvil jsem o tom, jak jsem měl do Finska. No, Ježíšmarja, vidíš to. No, ale ještě, že v tom podcastu seš. A někde jsem skončil. No ty jsi mluvil nejdřív o tom, že jsi letěl a já jsem zavedl řeč na to, jak ty takže se bojíš lítat. takže No, jsem, Helsinki. takže jsem se vyjel jak dobytek a probudil jsem se v Helsinkách na letišti, bylo to v létě, takže tam bylo vedro docela. Ve Finsku je vedro, jo? Jo, i v létě, jak se někam. Vyjel jsem prostě z toho, vyšel jsem prostě z toho, já mám úplně píči dneska, jsem hrozně unavený. Vyšel jsem ven z té letištní haly a Helsinki pro vaši představu vypadají jako les, v kterém je občas dům. Většinou je to naopak, většinou je to město jako plné nějakých budov a občas je tam nějaký strom, Helsinky jsou naopak, jo? Tam jsou stromy a občas je tam nějaká budova. A teď já jsem byl úplně sám, poprvé ve Finsku, nikdo mě neviděl, nikdo se o mě nezajímal, nikdo mě nemá rád, takže já jsem najednou prostě ve Finsku, mám pár peněz s sebou, mám jeden takový baťůžek, vole, a jako nevím, co mám dělat, jo? Takže jsem si říkal, že si nejdřív najdu nějaký ubytování, takže jsem prostě... Ty jsi neměl přes Booking nic? Ne, já hlavně internet jako vůbec jako neumím, takže... Ty umíš jenom Booking.com, dlouhá videa, pornovka a Beak. Beak.com. YouPorn, YouGIS. Beak.com nejlepší pornostránka, nicméně. Je super. Jsem šel prostě od hotýlku k hotýlku, teďka různý hostly, prostě jsem scháněl všechno drahý jak koko, že já málo sebou peněz. Tak jsem prostě takhle chodil po těch Helsinkách, nakonec jsem se teda ubytoval v takovém jako podivném, pofidérním hostlu, takový ten americký styl, jak je tam takový to nádvoříčko, z těch balkonků, vole, je tam ty vole řidiči těch nákladáků. Tak vole, tam jsem prostě si pronajmul teda pokojíček a teďka už si vole začínalo, jakoby, nezačínalo se smívat, že to bylo ve Finsku, ale už pokročila hodina v létě, takže už bylo třeba tak 8 večer, ale tam bylo furt světlo normálně. A já jsem si říkal, co budu dělat, prostě já jsem fakt nevěděl. A teď na mě padla taková ta tíseň, prostě taková ta deprese. To ti došlo až tam. To ti, a ty popříst, jakože to utlumení za to ti jako už vyprchalo, že jsi měl náladu dobrou. To už jako, ono to dorminku má nějaký 4 hodiny psychoaktivního působení a ten chlast to jenom trošku zesílí, takže já jsem byl jako v klidu. No a teď takový znáš to, každý to zná, takový ten vnitřní pocit, že prostě chceš kokain. Takový ten vnitřní pocit, že potřebuješ lajnu, kokainu, anebo prostě nějakýho perníku, prostě nebo nějakého speedu prostě. A teďka, že v Helsinkách cizí město, tak já, že prostě jdu schánět drogy, to je jediný, co tě napadne, jestli jsi sám v takovém městě, tak aby se socializoval, tak když prostě schánět drogy. Takže jsem šel ven a chodil jsem prostě asi 4 hodiny po Helsinkách, nikoho jsem nevěděl vůbec, oslovil jsem asi 3 nějaký cizí lidi, vůbec nevěděli, co chci, vůbec mi nerozuměli, až tam vidím jednoho Černocha. Černoch v Helsinkách? Jo, vidím tam Černocha. Výborný titul pro knížku. Černoch v Helsinkách. Nebo film? No. A kdyby to byl nějaký... Helsinský negr. No, kdyby to byl rapový album, tak by to bylo negr v Helsinkách. Nicméně, Niggas in Helsinki. Nech mě to dořít. Viděl jsem ho, měl asi být džínovou bundu a měl flat cap takovej, tak jsem za ním přišel a říkám, vole, jo, nigga, prostě... Jo, nigga, to je klasický oslov, a to říkají všichni, kdokoliv se osloví Černocha, podle mě to už je Černochům, ale jako jim to je, je to sere. V Americe už je teďka takový že si nigga říkají třeba i bílí mezi sebou, že takový oslovení jako vole.
Jakože nigga. To je jedno. Čoulou, tak jsem prostě na ním přišel a říkám nigga, vole, cocaine, vole, co, vole, blow, vole, nějaký speed a on říkal, jo, kámo, mám všechno, vole, pohodě. Najednou mluvil česky, to bylo krásný právě. Já vám to překládám, pro ty, který neumí finsky, tak vám to překládám. Yo, nigga, speed blow, já se tě, kámo, mám, ty vole, nejvíc. Dobře, pokračuj. Já jsem... Plot twist toho je, že to byl Dominik Ferry, já jsem ho nepoznal, že to byl Čech prostě, že jo. Prostě potkal jsem Dominika Ferryho v Helsinkách. A to bylo ale v době, kdy ještě nebyl tak známý, že jo? To bylo v době, kdy ještě neměl afro. Byl normálně, měl holou hlavu a Jordany. To je jedno. Prostě jsem potkal Dominika Ferryho v Helsinkách a to říkám, kámo, potřebuji, fakt mám depresi, potřebuji se sjet koksem, vole, potřebuji nějaký kurvy a tak. A on říkal, jo, všechno zařídíme, tak jsme šli na veřejný záchody na nádraží v Helsinkách. Ježišmarja. On vyndal ze zad... No. Ne, tam to nesměřuje. Dobře. Ty nevíš, kam já myslím, že to... Já vím všechno Nevíš. o tobě. Vole. Tak on vyndal takový pytel do píči, to bylo tak 5 gramů prostě kokainu. Ale to bylo přesně to, kam jsem si myslel, že to směřuje, no ale dobře, pokračuj. Takže jsme to sjeli prostě, ty čáry jsme sjeli prostě z toho hajzlu, z toho prkínka prostě na tom hajzlu a byli jsme nastřelení jak nikdy, vole, takže jsme potřebovali samozřejmě nějak vybít tu energii, deprese zmizela, serotonin, dopamin, hormony nahoru prostě, byl jsem úplně veselý, Dominik byl taky veselý. No, tak jsme prostě vyběhli do toho města, ty vole, a snažili jsme se na nějakou party prostě, a tam nic prostě není, to je úplně nejmrtvější, v Říčanech větší. Nahrává to? Ano, nahrává to. V Říčanech je větší prdel než v Helsinkách, prostě, fakt úplně k hovnu, takže jsme prostě pobíhali po těch Helsinkách a teďka už ono začínalo být fakt pozdě, zábava prostě žádná, nic se ne... Takhle. Ta věc se začíná vybíjet, to znamená, že musíme to někdy rychle jako skrečnout a tak jako během minutky si udělat prostě krásný konec. Stejně už jsme jakoby na čase, který by měl končit. Já to úplně zkrátím a jako výsledek toho příběhu je, že díky mně Dominik Ferry je v politice. To je všechno, tím končím ten příběh. Končíš, no tak jako třeba za půl minuty, za minutu, za dvě, prostě už tam bliká taková ta červená blikačka. Ty jsi to nenabil, vole? Já jsem to nabil před týdnem. Já jsem to nabil ten minulý, já jsem to nabil na kočiši. Takže tohle byl první vidcast, dávejte palce nahoru, dávejte subscribe, máme jich už 6 odběratelů. A příští týden už jako úspěšný odmaturovaný student se těšíme. Čekis. Hlavně se těšíme, až to bude. Ale nezaspívali jsme. Tak to.